nemůžu se s tou holkou prostě rozejít, nebo říct, hej, rozbil se mi košík, nemám zájem, proč mám potřebu si dokazovat, že dokážu vyskočit do druhého patra s košíkem? Pojď. Jo, to... Já jsem se dostal, čtyřikrát jsem se dostal do té místnosti, čtyřikrát. Je pokus číslo 158. Ta holka tady leží mrtvá, vedle ní je můj košík. A já se nemám jak dostat prostě, já se nemůžu zvednout. Já jsem stejně mrtvej, takže mě vlastně nezajímá to, že tam je ta holka a to, že jsem u ní doma a to, že tam můžu zemřít. Ale nemůžu se zvednout a dojít ten metr k té posteli. A proč se tam lehnout? Okay. Jo! Okay. Jasně, že jsem v pohodě! To není jenom hra! Tohle není hra, kamaráde! Pojď se na to, pojď posad! Pojď vem si sem židle, pojď to! Dělej! Pojď si to vyzkoušet! Natáhl jsi mě do toho! Aha! To je dobrý. Pojď se zkusit! Musíš skočit do toho košíku. Zabil ses. Okej. Okay. Zabil ses. Proč máš mikrofon tak vysoko, abys neviděl na ten košík? Protože stačí jít zmáčknout přesně takhle. A teď VASD, musíš se trefit na tu šipku. Na té šipce podržet Včko. Wow. A skočit docela brutální. Tamhle do toho druhého patra. Toho domu. Okay. Tak to ní do prdele! Co je? Je to úplně jednoduchý. O, pojď kámo! Kámo, já vůbec, nice, tak to na ty klásnici, to je úplně rakovina. On, ale připrav se na to, že Bugs má jednu taktiku. On pořád každýho jenom, vždycky ho jenom chytí a hází pryč. Expert, on nic jiného neumí. Jo, no. Oooo, to pojď! Ne, co jo, Mente! Takže zdravím všechna, vítejte u dalšího videa, dneska se tady zahrám Gangbeats, já jsem tady samozřejmě s Mentem, Vedrym a... Housem. No tak co si děláš, co se napojím, co? Pak si děláš si srandu, tyhle. House, za tomu to musíš nandat, že se na tebe nespomněl. Počkej, já si pro něj jdu. Moment. Já nevím, jak jsem tohle nevádá. No tak pojď, kámo. No pojď. Počkat. Já si musím dát ten správný grip. Ten cobblestone, vidíš to tam napsaný? Jedu cobblestone už ho tady drtím. Jedu bomby. Ale potřebuju lepší krumpáček. Udělal jsem krafták, tady globální pro nás, jo? Pecka. Global crafting tak, table. Global jo, crafting global. Table. Ten pocit, okay, že je krafták crafting. Je global a ty jsi tak, pořád DMG. Super. Pedro, nepůjde můj super, crafting. Co je? Problém. To je můj krafťák. Hej, všimli jste si toho. Počkej, všimli jste si toho, že ten bořek tady čupí, jak kdyby se potřeboval to. Vyčurat. No jo, všimli. Mně jediný, co se nelíbí na téhle hře, no. Je to, ten že bořek. Taková stresující hrozně. Jo, mně připadá super. Mně se nelíbí to, že to je německy. A mně se nelíbí Marvex. Hej, no. Prostě mě máš, Pedro, dneska. Ne, já tam to vystřihnu, to jak jsem ti pomlouval, nebo to tam nebude. No, počkejte, jsem vyšel úplně zbytečně, to jak jsem říkal Jirkovi, ať nedělá Marvexe, tak to je v pohodě. To by ty lidi stejně vzali si do souvislosti, že jo, prostě. To je hrozně zlej na všechny. Hele, hoši, takhle, taktika, pojďte někdo se portovat k někomu. To je blbost. Ne, ještě ne, ještě ne, to je dobrý. To nemůžeš ještě, to můžeš až za 2,5 minuty. Jo, tak dobrý, tak potom ale hned, že jo, to je super potom. To musí je využít hned a hned jít krát, že jo, ty a to ostatní. Je super prostě, to tam musí jít prostě, Ježiš, Pedro. To nemůžu, počkej, takhle. To nemůže, že to je pravda. Kuráci červení mají jsou dva. No jo, no, to mají blbý chlapci. Kuráci zelení mají Pedra. Pro mě, tak počkej, tak to bylo hnusný, tak to bylo hnusný, wow. Marvexi, ach jo. That's fired. Tak to bylo fuj ble, fuj ble. Fuj, že ti není hamba, styď se. Díl. Za to, že hraju s Pedrem tady. Ty bastard. To je frajer, no. Počkej, tak jedu. Co budu? Ty jsi mě úplně rozhodil. Tohle to chci. Já si tě omlouvám, Pedro. Já ne, prostě už se s toho nebojím. Naposled, co spolu ne, já si tě omlouvám, Pedro, to vystřihnete v pohodě. Ne, prostě. Naposled, prostě naposled, co spolu jako točíme něco. Dobrý. Držím se. Nemoc, ale držím. Ne, já se... Kámo, ne.
Mě to nebaví tato mapa, fakt mi zní naš... Kdo to vybírá takhle debilní nějaký mapy? Idiot. To byl Cuky, ne? Že to byl Cuky? Přiznejte se, vy oslové. Jo, byl jsem to já, máte pravdu, ne? Proč bych to vybíral, ty vole, takovou mám checkpoint! Tak ty jsi žebrák. Nice. Hej, ale Davíku, podle mě máš jet v té trubce, vzít ten checkpoint nahoře a jet na tu vzduchovku. Jo, jo, musíš, no. Já jsem za ten checkpoint a respawnul jsem se na začátek! No však jo? Ne, ty se nemůžeš respawnout, Davíku, ty musíš jet v té trubce. Díkaj lidi, vítej tu dalšího videa, mej jméno Marvex a dneska jsem tady společně s Kylem a čau. Já tady piju a najedu. Čau! Ty se to máš trošku jinak ten pozdrav a já proboha. Pojď, Gamer, dýcháš? Nemáme volat záchranku, no. Nelekl ses až tak moc. Jinak jsme růžovej tým, což... Marve, já se ti chci hrozně moc omluvit. O můj bože, kámo, ne! Já jsem hrál jednu mapu s těmhle tankama, to je neovladatelný. Nebrzdí to. Bože, proč? Já si fakt chci hrozně omluvit. Proč já díky vol dneska? Hrozně se ti chci omluvit hned na začátek, udělal jsem strašnou prasárnu. Tahle mapa bude velký porod, Marve. Ende, to si dělal, se ti... Prdel! Já jsem zemřel! Ne! Ne! Zase! Ty furt umírá. Tak blízko jsme byli, tak blízko! A nenápadně půjdeme do hlavního východu. Kde máme nenápadný kámoše. Tohle není nenápadný, mente, podívej se za sebe. Tohle není. Tohle nebylo nenápadný! To nebylo nenápadný, utíkej! Ježiš, oni úplně vyrazili ty dveře. Mente, stroj, kde seš, proboha? Pak si, tady je strašně moc místností. Ale strašně moc místností. Jo. Paxi. Kámo. Paxi. Co budem dělat? Co budem dělat? Já se tě snažím najít. Musíme spolupracovat. Já jsem teď v prvním patře, ale nevím, jestli to byl dobrý nápad. No možná ne. Pomoc! Pomoc! Tady je strašně moc lidí. Já se snažím aspoň pár setřást, abych nemusel mlátit všechny najednou. Kámo, ta gorilně pronásleduje. Hej sakra, kde seš? Kamo, tady těch místností je fakt, ale já jsem nahoře, chodil jsem tady. Oh, konečně, dobrá. Pojď, tyhle ty. Kamo, nedívej se hlavně za nás, jo, tady je ta velká gorila. Naše gorilka. Pop. Jaká gorila? Tady, auč! Sakra, někdo trefil. Pojďme těma dle dveřma, pojď. Kamo, kam to pokračuje, to si máš už prdel, ne? Kamo, pojď. Tak to ne, tohle je moc. Oh, gorila! Hejtele, gorila! Ty nechceš vědět, jak je tahle místnost velká. O můj bože, teď jsme v nějakém vězení. Čau tady, dělá, ty? Kurva, Baxi. Čau tady, kurva, Baxi! Mám jenom 30 vteřin na toto uvíst, ty vole! Čau tady lidi, vítám vás! Já to prcám. Dneska jdu najít tady. Ne, mě nepouště nás, já se tě omlouvám. Ať zpátky, máte rádi. Čau tady lidi, vítám vás u vaší oblíbené hry Witcher. Je tady novej update, který přidal nové spely, které já nemůžu hrát, protože nemám level, no. To je krásný intro, to bylo tak smutný. Můžete... A má i bradavky, jo? Mm. No to je spíš takové jako žába. Má hrozně divný jako tělo, no. No úplně divný celý, ten vypadal jak nějaký ještěr. Kolikátý pátý jsme? Pátý. No. No? Jak tohle počkej, mohlo vyhrát? To vyhrálo, jo. No. Tak to tady byly teda lepší. To tady jsou nějaký kámoši, který si tady... Jako si chápu, tady že tu první hru, co jsme my vyhráli, tak nemyslím si, že to bylo úplně zasloužený a měli jsme možná trošku štěstí. A tady to taky byli asi nějací kamarádi, nebo taky měli štěstí jako my, no. Takhle, to Pedro. Si myslím, že spíš byli fakt jako kámoši, protože to není normální. Ty štěstí, já nebudu. Ale víš co, kámo, já ti to udělám aspoň trošku pestý. Wow! Ať se o něco vážně hraje. Kolik tady máme? Tokio. 66. Ať jde v klidu. 3,3 bych platil. Pavoza, pojď mi, ještě něco. Chrání město vůči zakoupení a jednomu útoku proti hráče. No tak dobře, no. Na Tokio. Jo. Já bych ti zase koupil toto krát, to bych musel mít skoro 10 míčů, halo. Wow. To je skvělý. Jdete přímo na město pořádající světový šach, jo, klidně. V pohodě. Wow. Se tady líbí. Ještě ho vylepší.
No jasně. Ten je tvůj vlastně. Za mé peníze jo, to si to bylo vše dobře, co? Ty parkante. No naprosto, kam 12 milionů? Neříkej mi, že to tak to je normálně nejdražší poličko, který tady kdy bylo. Jo. To bych chtěl hypotéku na Tokio, co? Nevím, Marve. To hypotéka je fakt jako slabý Marve, slovo. Marve, tak pojď. Ještě. Jo, koči, sám skočím. Ty Marve, já ti věřím, já bych to tě zvládneš. Miloval, kdybys to udělal. Prosím, pojď. To jak tam jenom rychle ťapnu. Kámo, tohle je trošičku hnusný, ale... Ježišmarja, kámo, já vypadám fakt hrozně. Ale tak můžeme dávat ready? Jste všichni? Pojď na mě, yes. Herdě, podívej. Je, ty jsi šlapka, ty vole. Kámo. Že vůbec nemáš ve svém věku nějakou sebeúctu. To si děláš prdel, když já jsem sexy. Nechceš být nahá rovnou. Nechceš mě ještě víc tady body shamovat? Jo, chcu. Wow. Okej. Okay. Se budu pamatovat. To si pamatuj, třeba příště si vezmeš normální hadry. Ty, nějaký burky, úplně... nějaký burkiny třeba. Kámo, to je, ale to je fakt jako od tebe extrémně hnusný tady tohle, protože já si za tím stojím, že jsem sexy žena. Na středu jsou Mimoni a my tu máme Anču, tak jsem jí pojmenoval tuhle holčinu. A Marvex to tam sbírá dole pod ní. Anči, prsa ti tančí, přijel. Znáš ty svíčku, ne? Ne. Klidně to můžeš zaspívat. Ne, to je zprostý dál hrozně. Ok, dobře, tak to zpívej. Ne. Jo, já bych se ti velice rád zaplatil 4. Ty krásu, to všichni obíhaj. O, oh. Javo? Javo, kam to dáš? No kde to můžem dát? Počkejte za milion, ale... Ty kamo, poč! Čeže? Kamo, šmykaj ti na to. Protože on už to tam dal, že jo, několikrát, tak ono se to potom zvyšuje, že jo, furt. Very nice. Četci traja, okamžitě. Kamo, ten nejdražší Kypr, co jsme kdy za celou dobu, co to hrajeme, měli. No? To je dražší šírenost. Podle mě kdokocky.bodka lomeno něčo. Počkej, kdo na to šlápnul teďka? Javo. Jak to posunul, takový kousek, dobré, kámo. Kámo! Jinak děkuji za tu Sydney, konečně. Ty, on vyplatil 2 miliony, Javo. Já mám udělal si zůstat u toho Kypru, ale... No. Jevo, jsi hodně naštvaný. Je. Ach jo, já na to šlápnu teďka, sleduj. Jo. Dobrý odhad, Gimriku. Pohodě, já jich vrátím hned. Take ammunition. Ammunition for rifle, to si vem ty. Dělej. Vem ty náboje. Já mám náboje, vem ale si. Ale tady vedle něj jsou. Proč jsi na něj dal past? Protože to musíme zapasťovat. No vidíš, už je to skovaný. Okej, okay. Pojďme tam za tím zvukem. Mente. Kam tady někdo spí? Aaaaaa! Ježišmarja! Proč jsi to udělal? Jaaaaa! Gamere! Jo! Mente, já nevím, jestli jsi slekl. Ty jsi teď vyděsil to zvíře, co tady bylo. To je dobře, ne? Neroztrhá nás, bych řekl. Já jsem ho chtěl zabít! Já jsem ho chtěl zabít, gamere! No a... Gamere... Přiznej se nám něčemu na začátek. Uh-huh. Ty vrah. No tak nenápadně úplně chtěl běhá bych se jeden přiznat, týpek. Jsem vrah. Jemne, můžu ti něco nenápadně říct? Ano, jsi detektiv? Ne, jsem taky. Ty jsi taky vrah? Mente, víš o tom, že tady nemůžou být dva vrazy? Jo, aha. jo. Hej, kdo koho zabil teď? Nevím, nemám ani sebe. Jemne, ty jsi fakt byl vrah. No samozřejmě, jak jsem se přiznal. Mente, hadaj, koho pro jeho zabil.
No mě? Ne, mě. Aha, tak, po mně. Aha, tak to bylo skvělý. Víte, co bylo nejlepší? Vítejte u minihry a teďka já přesou obrazovku Murder a já řeknu Burder. Ještě tam prostě bylo takový intro. Jméno kafe, Vovko, zdarma. Kafe s takovýmhle jménem by v Číně zavřeli po třech dnech, ty vole. Protože by tam umřelo tak 10 lidí. Jako vážně? Můj první zákazník je bezďák? Vypadni. Ty mě na to chceš chcát nebo co? Kof, táhni vole. No prdel, ty tady přespává se poseru. Co je? Bezdomovce jsem uklidil, co se ti nelíbí? Moje vedro bez tak. Jestli se ti to nelíbí, tak vypadni vole. Já velice rád přivítám zákazníka, který nebude brečet. Co si to tady plížíš? Vysmahni! Já nevím, jak to mám vyndat z té krabice, aniž mi to vyletělo to. Jo. Oh shit, děláš si prdel, toto člověk fakt začne v totálních sračkách. Co to je? To mám trochu strach, to není to nějaký bordel? Sex shop, what the fuck? Oh my fucking, ne, tam nejdu. Justin. Tohle je asi OK, ne? Ježíš, pane bože! Ani pořádně si nasadit ty kalhotky neumí. No co to měla kurva? What the fuck? Co myslíš, že děláš? Co si myslíš, že děláš? Tady takhle se plížit, ty hajzle, zlodějská. Wow, paní, slečno, nechcete jít do mého podniku? Máme tam takové zajímavé věci. Říká se tomu počítačové hry? Je to jako kdybyste prostě instantně se vžila do života někoho jinýho. Teda ne, že byste měla potřebu, váš život je evidentně hodně fajn, ale je to vážně zábavné a interaktivní a tak si byliš prděl, ty kundo chlupatá. Tak jo, nebo te vyrat casey. No člověk má jak zabít čas, když nechodí zákazníci, no. Ježišmar, mě vypadla Fortnite pumpa. A dobrý, viděl jsem, nice. Teďka mám na tu lepší casey. Pojď, nůž. Kámo, to vypadá dobře. Ohohoho, asi rov. Nice, ty vole, to se mi líbí, kurva. Pojď, nůž. Ale ne. Do prdele. Okej, okay, můj den je zkažený. Počkat, co tady dělá ten bezďák? Odejdi. Ona mě fakt poslechla. Ne, počkat, tady jiná ženská. Ty vado, jo, mám dva zákazníky. Stoings, co je? Co tě sere? Halo? A co z tebe sere, ty vole? Počkej, já si nemám žádnou hru, kde by byl strong female character, co? Ohoho, slečna se stavila po šichtě v bordel. Děláš si ze mě prdel? A se dívá na hentai. A směje se u toho. Pen! Žádný hentai se tady provozovat nebude. Vy jste slušnej gamerský podnik. What the fuck? Já jsem jim odjebal z reality. Co tohle je za skurvenýho úchyla? Takový wannabe Joker, ne? Takže bych kupoval auto. Co ty? No tak to určitě, vole. Tak to určitě. To ti jen tak neprojde. Pěkná krabice. No jo. Ježišmarja, tady si někdo hraje na Watch Dogs, co? Skoro si došel. Ty zástavárně, sorry, to je moje židle. To vůbec chtěl takovouhle skurvenou židli, ty jo. Kdybych měl prodat, tak to dám za odvoz, ještě těm lidem zaplatím za to, že mě toho zbaví. V konce tady aj platíme daně, přesně na čas. Předstihem, what the fuck? Tako všechno, jo? Tako všechno, nejdeš ani dozadu. Co tady zase? Žádný hentai! Já to dostanu z beden. Pojď. Teď nebo nikdy. Teď je na čase, abyste všechny ty prachy vrátili. Ne, to je skurvený joke, ty vole! Tady je 34 stupňů. Nebo to je to... No, dostal jsem stejný, co jsem do toho vložil, no. Kámo. To je teplota toho počítače, nebo v tom podniku? Okej, okay, boom, 97... Prdele.
To vypadá dobře. Jenom stovka. Ty barvy na tom pozadí o ničem nevypovídaj. Ne, ne. Reaguj tvrději. Na co? Na ty garbage, co dostávám? Tohle stojí $120, OK. Nůž! Na $50, jasně. Otvírej dál, jednou to vyjde, jasně, Gabe, ne. Já tomu věřím. Ale přestaň mi dávat vodní pistole, ty čuráku, starej. Počkat, co? OK. Fidget spinner s oranžovým pozadím, tyhle, jsem si myslel, že to je ta nejultimátnější věc ever a já dostanu o $50 víc, než jsem do toho dal. Do té bedny, posraný, kurva. Tak tady to bude. Pečno, vy jste smutná, no tak tady si to asi nezlepšíte tu na... Já mám tu pálku. Tak, vaše... No tak to jo! Ty mě budeš srát, ty zmrde. Hajzle. Pomal by se mohl začít vyplácet ten bodyguard, aby to dělal za mě. Jo, ty jsi energeťák, jasně, už. No tak to ne! Vypadni! Co je? To jsi mu ukrad, vole. Hajzo. Klávesnici mu ukrad. Mí nejlepší sestavy ukrad do klávesnici. No do kam to neseš, vole? Počkej, co? Dělá... Tak ty seš zloděj století, ty vole, ty seš jak ten minulej, co ukradl pizza, že mle zbyli. Už se nese. Už se... Danny, ty skrvi synu! Ježíček. Aha, takže pan veterán si myslí, že nemusí platit. Já vám teda děkuji, že jste bránil naši zemi, pane, ale... Moje bankovní konto nikdo neubrání. Takhle. Hej, to si nemůžeš dělat doma takovýhle, to je samý kriminálník tady. Pojď sem. Pochybná existence, vole. Žádný p***no. Žádný prasárny tady, rozumíš? Ty kokot, takovou spirálu. Taková těžební operace. Tak tady máte hamburgery a... Můžete jít, je zavíračka. Jo, ona hraje Dooma, to poznám. Ne, počkej, to není Doom, to je Wolfenstein. To je Wolfenstein! To je 100% Wolfenstein 3D. Kvůli týhle jsem dělal přes časy, kolik mi za to dáš, hm? No tak to ses posrala, ne, ty vole! Já už tě dávno zavírat kvůli tobě a ty vole jdeš bez placení, co si o sobě myslíš, ty ráno? Myslíš si, že když si obtáneš takhle prdel, vole, elastickýma kalhotama, tak si můžeš dělat, co chceš? Svině, vole. Pardon, pane. The next day. Digu, můžeš mi to vysvětlit? Tady prosím, prosím, prosím. Haló? Co děláš, Bigě? Neříkej, že jsi máš stál před cílem. Kamo, dvě vrtule jsem ne. Jednu vrtulu jsem dal a tři mi zbývaly. Takže zdravím všichni a vidíme do dalšího večera. Dneska jsem tady s Marvem, Vedrym a Housem. Čus! Wow! Dneska jsi tady, jo? Ne, ne. Já jsem teda přišel, koho bych řekl dřív. Jestli bych řekl dřív House nebo Vedryho, a pak jsem se řekl Vedry. Neřeknu tě samozřejmě dřív. Nic proti House, samozřejmě příště to řeknu prvního. Tak jo, hoši, každopádně já jsem vrchý. Já s tebou pamatovat, Maxi. Ty kráso. To je hrozný, protože to si ty si dostaneš do takové blbé situace, že toho druhého vždycky na 100% urazíš. To tady bylo zajímavý, no. Počkej, já jsem víš, co si mohl spravit, například dát do zimy. Já jsem tam na výběr morskou pannu, to jsem nechcel kreslit. Ne, nepadla mi tady ta věc. Co tam máš? Ne, to je nejlepší věc, co by mohla padnout. To je čo toto? Ne, počkej, takhle. Toto nedám, kámo. Komu toto, co to je? Toto fakt nedám. Ježiš. Já to mám. Já to kamo. Mám a úplně slyším tu hudbu. Pane bože. Jo, přesně. Co? Jakou hudbu? Já vím, co myslíš. Že to je úplně do
toto je možno nějaký váš interný humor, toto já nepoznám. Toto je internetový humor. Interní. Já to já vím, co to je, ale já... Co to je? V jaké situaci se nacházali? Prejavo, postel. Postel. Jako byl si blízko. Jo, už jakože... Ty neznáš Coffin meme? Poznám to, potom jsem si to tam všiml. Vyřídí a tím pádem, no hele, teď bych ho mohl třeba jako sejmout nebo něco takového. Hlavně, aby mi neobkroužili tady fréři a tenhle ten na mě určitě půjde. Ne, nech mě. Hele, ten tam umřel. Tak pojď, chlapče. Tak pojď, doufám, že mě tady ten frajer neobkroužil, joj! Ne, ty vole, bo mi tam byl, ten hajzl. Tak počkej, tak teď to bude úplně jiná liga, kámo. My jsme mohli tady toho frajera trošku jako tady takhle. To je vončo, kámo. A seš v loji, viď, chlapče? A seš v loji, viď? No, budeme zmenšovat, viď? Dobřitě. No tady jede tady ten. To je největší svidárna tohleto, jedno když vás neobkrouží někdo další teda. To ne, ty vole ne, já jsem na to vykašlou, Ježiši Kriste, to je ale dementní hra. Ach jo, no tak umři, ty blikaj, umřete hoši, jeden z vás, pojďte down. Pojďte, to bude dobrý, hele, ten tady obkroužil červený nějakýho frajera. A ono tam má, hele, ono tam má ten růžovej týpek. Ale ono tam má to červený, ale on do něj kousne. Ty krásno, to si ho sní pěkně celý, no. Oh, to je přesně ono, co jsem vám říkal, kámo! Tak pojď. To je vončo, Pedro, to je vončo. To je ono, 3000 bodů jen tak, z ničeho nic, teď jste to viděli, to je přesně ono. To je přesně ta demence a úžasnost vědomá, on se mi snaží obkroužit ten ocásek, ale to se mu nepovede. To se mu absolutně nemůže povíst, jo. A teď tady ještě... Počkej, tady toho malinkýho, ne, ty vole, kurva, tyhle, to není možný, teď o tom mluvím. Libový, hodně libový, krásný a máme 4500 skoro, krásně. Huu, teď jsem tady viděl 3 takový velký, zase úplně čirou náhodou prostě, ale jako na to se historie neptá, že já jsem taky chcípnul od nějakého malinkýho frajírka pindiváka. Taky se mi na to nikdo jako neptal a taky mi tady nikdo jako neříká ty chudinko Pedroušku, prostě já úplně vím, že mě zabije zase nějaký takovýhle cvrček, jako je tamhle vedle mě. A tady je nějaký, no tak jsem se určitě nehrnul. Tak to je dobrý, to je v pohodě. Ty hele, frajere, tebe bych chtěl sundat, tebe bych hodně chtěl sundat. Hele, a on nemá kam. To si děláš, ty vole! Já mám 45. Už tady je určitě počítadlo. Nechci rušit. Normálně by se tam dal počítadlo, tak je to tričko, ale vedla číslo. 43. Já se nechci rušit. Já už vám to ani nevěřím, to už musíte říkat mám, jako jen tak. Mám stack 10 diamantů. Oh, nechci rušit? Nechci rušit, what, tak to kámo, děláš si stranu, že jsi teďka za poslední 2 minuty našel tak jako 6 uložišní. O, růžovka, omylem. O, pozor. Hele, dávajte bacha tady, jo, je nás tady moc. Žlutej, tak to si děláš srandu. OK. Jo, červený jsem mě zabil, to jsou sebevrazi. Lidi tady jsou do mes. Jeď, zrychli. Jo, zrychli, tak pěkně. Tak to je pecka, to je přesně ono, trošku agresivně z začátku. A hned se nám to pěkně vyplácí, tak jak to má být. Opa. Sakra! To není možný. Prostě, 3600, ale vidíte, agresivně, ale vyplácí se to, 3969, to je, myslím, rekord, předtím jsme neměli víc. Škoda, a oni tam byli sebevrazi, no, se zabíjeli sami. Dobře se tam vyhnul tomu. Ok, jasně, nebudu soupeřit tady, jestli on nebude teda chtít. Tady je mrtvola, ne, zase jsem umřel, prostě, to není možný tohle. To není možný tohle. Dobře.
To teď zelená tady sebevrah trošku. Nevím, co čekala. Hle, co ta tady ta duhová? Ta by mohla umřít. To je takový to přesně, jako to mě to líbí, jak ta hra, jak prostě ty malý žížalky se motají okolo těch velkých a doufají, že něco odpadne od pusy a hned to budou moc sníst prostě, jo. To je... Ty krás, paráda. No, dějte, další už se tady sjíždí, už se tady sjíždí. No jo, ty jsi tady trošku nevychytala, že? Je, tam umřel další, škoda. Nevadí, nevadí, Jirko, zodpovědně. Ne, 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 ona už nás obmotává. What? Nechat se zabít, nechat se zabít. Dobře. To není možný, ježiš, to je ráj tady. Tady je moc žížala už. O, teď jsem málem narazil do ní. Okej, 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 dobře, se uklidíme, uklidíme se, uklidíme se. 4300, měl jsem víc? Já nevím, měl jsem víc, já doufám, že ne. Proč jsem to udělal tohle? To není možný. Takovej hajzl. To hajzl. Čau, mamce. To není možný. Jako sice jedu bez jednoho kola, ale dá se to. Ty dáváš ten volerajt bez jednoho kola, jo? Ne, ten volerajt jsem už projel. A už jsem taky projel teďko. Ty vole, ale hoši, co to je? Já jsem celou dobu jel po tom wallrideu a to nikam nevede. No, teď máš checkpoint, jo? Co? A kde je ten checkpoint? Ty jsi nevzal checkpoint. Já nevím. Teď tady já jsem kámo celou dobu jel po tom wallrideu. Ty jsi nevzal ten checkpoint na začátku určitě, že jo? To si děláš, plná kurva! Tak to hejzlu, co? Ty vole, tak to snad není, ne, já ty jsem kamo jestl na poprvý, jsem celou dobu jel, tak jak jsem měl. Chudák House, jo. Ty vole, co jsem komu udělal, do prdele. Přesně proto říkám, že nemusím nikam spěchat. House? Ty už to je žele, nestřej po mně, já jdu v první kolo, kámo, já tě taky nechám bejt. Ty hajzle, ty vole. To je taková, ty vole, hej, kdo se jim je Marva, má u mě reálně prostě... Bonus? Kalo, kalo, dáme, dáme. Kalo je nezvěstný. Tady jsem, tak, počkej. Kalo nezvěstný, dáme. Hezky do rady. Hezky do rady. Vy ten čelopí, ty ta hátekačka. Kámo. Kdo nás počkej, toto ty to čtyři a to jsme my? Jumají, ty... Čtyři tady na podlaze. Hej, počkej, a Lakotýr, ty jako žiješ? Jumají, ty... A Lakotýra se ten bej zastavil, Jakube. Jo, aha, on je taky murder, vy jste teda... Počkej, Lako byl murder, to je... Ano, Lako byl murder. Kámo, já jsem to rád, že je pěkná, to je to tak. Já jsem to presně hovoril, ne, kámo, mě tam sejbul někdo. Lakotýr, je to Lako, na tobě. Lako, pojď, chcem se přidat k ním. Ďakujem. Čau, Kelo, jsem vedle tebe, jak je? Hej! Jak tady se seřazení hezky. On začne křičet, já to si musí jenom kvůli tomu. Ty vole, tak to je strašný jumpscare, prostě přes celý monitor, takovej hajzl. Přesně, přesně. Five Nights at Freddy's style, ty jo. Oh, yeah. Já se lekám furt, co prostě nečekáš. To je, no jasně, protože ty to nevidíš, no. Aby to tam prostě najednou přijde. Já nevím ani co se schovat teďka, já mám úplně pocit, jak u mě našli za všechno. Přesně, vsadím se ti, že první místo, kam hodí tu podělanou slepici, kurčáka jednoho, tak prostě to bude ono. Ale dobrý, hele, uvidíme, já si myslím, že to bychom to mohli tentokrát zvládnout, Baxi. Já mám takový, jak na kolik procent cítíš svoji slovku? Tak na 13. To je málo, viď, docela. Já tak na 6%, když se teďka na to dívám. Ne, podle mě tak 27%. Co se stalo, Maxi? Počkat. Ani jsem nepotřeboval slepici, kámo. Tady je ten XP bonus. Já jsem tě viděl od toho, Maxi. Okay. Fakt? Já jsem tě viděl ze spawnu. Já prej, ta kostám a já, nenápadný. Já jsem ho slyšel, jak se proměnil, no.
Okej, okay, já pomáhám. Ale no. Někde tady jsem dostal toho démona, jo? Takže někde tady bude vedry. Počkej, on ti hodil do ksichta. Jo, tady okay. Někde. AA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 A
Můžeme dát tak různě. Always fucking funny. Ty jsi tady ty hajzle. Ne, počkej. Drž. Jde mu tam ještě jednou potvorku. No tak, kamo, to ty držíš, ještě dvě minutky. No pressure. Já ti zabiju, ti belý saver! Ty ne, proč mi to hodilo nahoru? Proč mi to hodilo nahoru tu hovadinu? Chceš v pohodě, jo? Asi jo. Tak za 3 minuty, jestli chceme vyhrát, tak musíš být v pohodě. Oh. A, mám tady vevnitř. Kurva, fix do prdele. To je hrdio. Lexes? Jo. Přestaň ty čuráku. Honzo, já tady slyšel někoho lítat. A co tohle má být jako family friendly, nebo? Pardon. Wow. Wow. Já se omlouvám za svoji sprostou mluvu, chtěl jsem ti říct ty penisku malý, roztomilý. No dobré, to dobrý, tohle už je v pohodě. To už je v pohodě, kámo. Přesně tak. To už je naprosto v pohodě, to už je family friendly, to už je YouTube schválí. On je zmizel. Já fakt? Tady mlátím, tady je. Kámo, to bylo tak strašně vtipný, jak ty jsi prostě. Teď se teprve proměnil, ale vůbec nevím kde, kámo, úplně jsem ho ztratil. Počkej, má... Přestaň mi to házet do ksichtu! Ne, sakra! Ty vole, to si děláš ze mě prdel! Proč máš ten podělaný body?